Pane Bože, slibuju, že všechno, co dělám a dělat budu, tak tomu budu dávat svou plnou pozornost. Budu do všeho vnášet tu nejlepší energii i záměr. A vynasnažím se být v přítomném okamžiku. Dej mi odvahu, dej mi sílu, dej mi vytrvalost, abych překonala všechny překážky, neúspěchy, omezení a limity. Dej, ať dokážu zvrátit běh událostí, když bude potřeba. Dej, ať rostu v těžkých situacích a dokážu v nich vidět lekci a poučení. Dej, ať dokážu riskovat, když přijde příležitost. Děkuju ti. Amen.